Míříme do středu Skandinávie, směřujeme do středu Švédska, do provincie Jämtland, do Östersundu. Hezký den a přijměte pozdrav a také z komentátorské pozice. Těšíme se na první sprint mužů v této sezóně na závod na 10 km. Začínáme kompletní startovní listinou. Ta první desítka je trochu volnější, ale poté už přijde na řadu se startovním číslem 13 Martin Furkat. Tento rozjede zcela jistě ve velkém tempu. Za ním s 19 Svensson z Norska. Ve třetí desítce také velká jména. Samozřejmě nelze opomenout především Johannese B s 28, ale před ním pojede se 26 Anton Šipulin a velmi pečlivě budeme sledovat i Michala Schlesingera s 30 a s 31 a Michala Krčmáře. Ve čtvrté desítce například Lavel Bailey nebo Ole Einar Bjørndalen, další příslušníci elitní desítky celkového hodnocení světového poháru loňské sezóny. Tady už je pátá desítka, Simon Schemp z Německa 45, Arne Pfeiffer, další Němec, ten má číslo 50. Benedikt Doll, poslední mistr světa z rakouského Hochfilcenu, pojede se startovním číslem 64. Následně jsme zvědavi na výkon Ondře Moravce, jak už jste slyšeli od Jiřího Kalemby, ten pojede s 75. No a v závěru jsou další zajímavá jména, například Simon Furkat na 80, který ve své kariéře v tomto závodu ve švédském Östersundu už bral medaily. Tarjei B, startovní číslo 94. No a konečně Jaroslav Soukup se 101 a se 103 například Kanaďan Nathan Smith, medailista z mistrovství světa. Jako první vůbec zahájí tento závod Christian Gau z Kanady. Sprint ve švédském Östersundu už měl jednou kanadského vítěze, velmi překvapivého, nečekaného. V roce 2012 zde triumfoval Ligilek. Ale od Christiana Gaua se asi nedá očekávat, že by něco takového zopakoval. Maximem tohoto 24-letého reprezentanta země javorového listu z Kenmure je 23. místo z Hochfilcenu ze stíhacího závodu. Poté má ještě na svém kontě pár bodovaných pozic. Nicméně pokud se tento Kanaďan dostane do výsledkové listiny, do 40. místa, je to pro něj vždy úspěch. Ovšem ambice dostat se na olympijské hry do Pchjongčchangu má stejně jako další. Za ním Vladimír Čepelin z Běloruska, tady máme 29-letého policejního instruktora, jenž zde v minulé sezóně zaskočil biatlonový svět, a sice třetím místem z vytrvalostního závodu. Ale už jsme na startu. Jeden ze sourozenců, Christian Gau, startovní číslo 1. První sprint sezóny 2017-2018 právě začíná. Kanaďan na trati. Ve vytrvalostním závodu až 45. Ve smíšených štafetách se Kanaďanovi také nevedlo. Ostatně to samé platí pro Vladimíra Čepelina. 98. místo ve vytrvalostním závodu lze přičíst nejen pomalejšímu běhu, ale také velkému počtu chyb a na střelnici. Na každé položce se Vladimír Čepelin mýlil dvakrát, v celkovém součtu tedy 8 trestných minut. Vladimír Čepelin nemohl pomýšlet na bodované místo. Dojel až 98. Martin Furkat, ten už se zahřívá hodnou chvíli, teď už jen hladí závěrečné rozcvičení. Kauri Koiv, startovní číslo 3, další biatonista, který pokud by dnes bodoval, byl by spokojen a pokud by se možná i dostal do stíhacího závodu, který je na pořadu zítra. Kauri Koiv zde až stý ve vytrvalostním závodu. Maximem tohoto biatlonisty je 1/6 místo, ale pak druhým nejlepším výsledkem je 21. pozice z vytrvalostního závodu z Östersundu. Leif Nordgren, Američan, který samozřejmě není jedničkou ve svém týmu,
Lavell Bailey se dostal v loňské sezóně před Tima Barka a všechno se de facto řídí podle Američana. Startovní číslo 7, Henrik Labelund. Na něho pozor, často se říká, že jeho specialitou jsou především vytrvalostní závody, ale Labelund se zde prezentoval ve vytrvalostním závodu skvělým běžeckým časem. Celkově byl až 22. po třech trestných minutách a Labelund by mohl být tím jedním z černých koní, který by se v cíli mohl vyhřívat hodně vysoko. Mezitím na trati je první z Rakušanů Lorenz Wager, který dostává příležitost v týmu i zásluhou toho, že jedna z hvězd rakouské reprezentace je po operaci meziobratlové ploténky. Krasimir Anev se startovním číslem 6 nestartuje. Jeden z nejlepších střelců loňské sezóny světového poháru se na poslední chvíli odhlásil a tak tedy přichází teď do startovní brány zmiňovaný Henrik Labelund. Dvakrát se dostal už na stupně vítězů, byl třetí. Pochvilcenu však v norské sestavě chyběl a teď touží dostat se do Pchjongčangu na olympijské hry. Ale opět musíme opakovat, bude to mít složité, protože například jen během minulého víkendu v Norsku při Ibu Cupu skončilo v první dvanáctce hned 6 Norů. To je také známka toho, jak je velký tlak z toho nižšího poháru na A tým, který se prezentuje svými výkony právě nyní ve švédském Östersundu. Samozřejmě pro ten celý norský tým je to dobře, protože jakmile jim někdo vypadne z A týmu, je nemocný nebo cokoliv, tak okamžitě mají náhradu a mají dokonce těch náhrad hned několik. Martin Furkát v červeném trikotu, protože v loňské sezóně získal malý křišťálový globus za vítězství v této disciplíně, stejně jako v jiných disciplínách. Evgenij Garaničev. Já jsem chtěl jenom říct, že oni dneska mají červené trikoty všichni, akorát Martin Furkát má ten tmavě červený právě, který je pro vítěze z této disciplíny. S desítkou ve startovní bráně Pidručný z Ukrajiny. No a za Ukrajincem už se chystá na start Tomáš Krupčík, první z českých biatlonistů, jenž zde byl ve vytrvalostním závodu až 1.70. Neběželo to Tomáši Krupčíkovi dobře na střelnici 3 trestné minuty. V loňské sezóně si zajel maximum 19. místo v Pyeongchangu ve sprintu. Teď Tomáš Krupčík se vydává vstříc, doufá sní o bodovaném místě. Úvodní mezičas sami slyšíte a vidíte, že ten závod nebude dnes tak rychlý jako včera při sprintu biatlonistek. Úplně jiné sněhové podmínky a panují na severu Evropy dnes než včera nebo při vytrvalostním závodu mužů. S 12. Fionn Mayet, biatlonista, který tady byl ve vytrvalostním závodu druhý, po třetí v kariéře, dosáhl na stříbrnou pozici, třikrát byl také třetí. Fionn Mayet nepatřil k nejrychlejším ani na střelnici či na lyžích, přesto Fionn Mayet skloubil obě disciplíny běh a střelbu bravurním způsobem ve včerejším závodu. A Martin Furkát hned v úvodu, velká frekvence záběru, obrovské úsilí od prvních metrů tohoto Francouze. Martin Furkát jede znovu ve skvostném tempu. A jak už bylo řečeno, včera Martin Furkát, předevčírem, velmi pomalý na střelnici, až 85. střelecký čas.
Dnes bude zcela jistě Martin Fourcade dosahovat rychlejších časů na koberci. Za Martinem Fourcadem jeden ze Švédů, Sebastian Samuelsson. Švédové v domácím prostředí v posledním desetiletí se dostali hned třikrát na stupně vítězů, především zásluhou Fredrika Lindströma nebo v roce 2011 Bergmana, který zde vyhrál. Ale u Samuelsena se asi stěží dá předpokládat, že on by byl tím mužem, který by se dokázal dostat mezi tři nejlepší muže závodu. Matěj Kazar už je také na trati se startovním číslem 15. Tady máme, chci říci, první kvalitní čas, na který dosáhne Hendrik Laabelin. Nechtěl bych se dotknout Čepelina, Koiva či Kanaďana, ale přeci jen Laabelund, to je jiná běžecká liga než zmiňovaní biatlonisté. Laabelund také hned na prvním místě, a to s náskokem 9 vteřin 8 desetin. Tak Hendrik je skutečně člověk, který na mezičase může být měřítkem a může nám říct, jak rychle se naši závodníci pohybují oproti těm závodníkům, co tam projeli předtím. Jak si Jirko říkal, o tom rozdílu bychom se nedozvěděli vůbec nic. Christian Gau už sestřelil všechny terče. Sice dnes nejsou praporky tak v pozoru jako při včerejším sprintu biatlonistek. Vidíte, že vítr si hraje s červeným fáborem na nejednom stavu. Nicméně platí, že by i dnes se mělo dost nulovat, vlastně podle mého názoru. Určitě, sice ty praporky trošku vlají, ale rozhodně to není žádný velký vítr a nemělo by to tu střelbu tolik ovlivňovat. Když se závodníci budou pečliví, tak by těch nul mělo být hodně, stejně jako včera. Ovšem zůstává otázkou, v jakých časech se budou čistit terče, a to bude dnes, znovu opakujeme, velmi podstatné. To bude podstatné. Já jsem byl trošku překvapený v tom individuálním závodě, v tom vytrvalostním, jak tam byly velké rozdíly času střeleb. Že právě Martin Fourcade měl opravdu dlouhou střelbu, naopak Johannes B. odstřílel to, co střílel loni, to, co střílí při tréninku, to, co umí, odstřílel perfektní střelby, a i ostatní závodníci, ale třeba Erik Lesser střílel extrémně rychle, naopak třeba Anton Čepulín střílel zase pomalu, takže rozdíly byly fakt velké. Zaregistrovali jsme start také Svensena, který tady dokázal vyhrát v roce 2010 sprint. No a jak na tom bude Martin Fourcade na tomto úvodním mezičasu? Má za sebou 2 kilometry a 100 metrů. Martin Fourcade přijíždí na mezičas. Toto je jedno z nejnáročnějších stoupání na dnešním okruhu, který měří 3300 metrů. Nic se ve švédském Östersundu nezměnilo na tratích za poslední roky. Od roku 2008, kdy Östersund hostil světový šampionát, jsou okruhy téměř pro všechny disciplíny stejné, co se týká profilu a šířky. Martin Fourcade o 2 vteřiny a 5 desetin rychlejší než Laabelin. Laabelin, úvodní střelecká položka. Třetí rána sice spadla, přesto Laabelin reagoval, a tohle to je krajině nevydařený a střelecký výkon. A teď máme možnost vidět, jak ty praporky minuty. Ano. Vlají mnohem více. Je to přesně to, že Hendrik měl ty rány vpravo. A Laabelin zkušeně svým druhým okem si pohlídal praporky a právě po té třetí ráně, i když jí měl přesnou, reagoval. Přesto pátou ranou minul terč. Tady jsme viděli, jak Švýcar Wiesner
také upravoval mířidla před střelbou. Ten vítr se teďka opravdu dosti změnil. A tohle je vítr, tak oproti bezvětří je to až na 2-3 cvaky doleva samozřejmě, proti větru. Znovu jen připomeňme divákům, kolik znamená jeden cvak milimetrů. Jeden cvak je zhruba 3 milimetry. 3 až 5. To znamená při mírně... při mírné změně větru, neboť ta změna zase není nějak tragická, ale na takovýto vítr, který teď vane na střelnici, musí biatlonisté reagovat. Pokud by nereagovali a stříleli by stále na střed, tak by jejich projektil skončil o 6-7 mm právě vpravo. Johannes B. dnes ve žlutém trikotu vedoucího muže světového poháru. Anton Šipulin se 26. Vytrvalostní závod se mu nepovedl především běžecky. Byl v běžeckých tabulkách až 41. se ztrátou 2 minut 40 vteřin na Martina Furkáda. Teď jsme ale na střelnici, protože přijíždí Fion Majet. My se však zaměříme na střelbu Tomáše Krupčíka, který si lehl a na stav číslo 6. Tak Tomáši. Třetí rána byla nepřesná. Jedna chyba 150 metrů pro českého reprezentanta. Tomáš Krupčík zastřílel položku za necelých 28 vteřin. Fion Majet teď úřaduje se svou malorážkou na střelnici. Ovšem Martin Furkát už také zalehl. A ve startovní bráně jsme měli možnost zahlédnout Johannese B. Teď švédská režie neví, kam dříve namířit své kamery. Johannes B. odstartoval a mezi tím Fion Majet už si splnil svou položku, zastřílel čistě, bez chyby. Martin Furkát, ten půjde na jedno trestné kolo. Martin Furkát 150 metrů navíc. Po první střelbě zatím Garaniče ve vedoucí pozici. Fion Majet ztrácí na něj 1 vteřinu 8 desetin a Martin Furkát bude muset ještě zvýšit tempo. Tomáš Krupčík na 9. místě se ztrátou 32 sekund na Garaničeva. Ve startovní bráně mezi tím číslo 30, Michal Schlesinger. Michal Schlesinger zahajuje svůj dnešní sprint. Na prvním mezičase se nám zatím nic nemění, stále nejlepší Martin Furkát, Erik Lesser však na něj ztrácí jen 4 vteřiny 3 desetiny, 2 desetiny před Lesserem jede Svensson a Michal Krčmář už je také na trati. Z některých záběrů mi přijde, že začíná trochu více pršet ve švédském Östersundu. Julian Eberhard ve startovní bráně s 32. Byl čtvrtý ve vytrvalostním závodu. Vynikající střelba s jednou chybou, 9. nejrychlejší střelecký čas předevčírem, ale trochu pomalejší na lyží. Měl až 19. čas. Znovu se na to můžeme podívat z více do úhlu. Někdo by za 19. běžický čas dal modré z nebe, ale pro Juliana Eberharda to byl pomalý běh. Úvodní střelecká položka ve stoje. Christian Gau opět na střelnici. Po úvodní střelbě se nám zatím nic nemění, stále nejlepší Garaničev, Fion Majet druhý. Martin Furkát na 5. místě a to se ztrátou pouhých 5 vteřin a 7 desetin.
Beatrix za nula. Teď Svensson. Skvěle to Svensson udýchal. To tempo bylo strojově přesné. Položka za 28 vteřin a 6 desetin sice nepatří k nejrychlejším, zatím nejrychleji střídil Rakušan Vágr, ale jen se podívejte, Svensson zásluhou nuly a především i kvalitního běhu je první před Garaničevem o 10 vteřin a 9 desetin. Teď úřaduje na střelnici Babikov. V Novém městě na Moravě byl třetí, poté co v závodu s hrumaným startem minul pouze jeden terč. To jsou také zatím pro Babikova jedny ze dvou stupňů vítězů v kariéře. Babikov druhý. Tak Johannes B. Jak na tom bude on se svou rychlostí běhu v úvodním kole? Je nejlepší. Johannes B. zválcoval předevčírem zbytek startovního pole rozdílem ne jedné třídy, ale dvou tříd. Zvítězil s dvouminutovým náskokem, přičemž druhý v pořadí Fion Maje měl stejně bezchybnou střelbu jako Johannes B. Pamatujeme v historii za posledních 10 let ve vytrvalostním závodu Erik Lesser výborně za nula. Pamatujeme v historii i větší časový rozestup mezi prvním a druhým místem ve vytrvalostním závodu, ale ne v případě stejně přesné střelby. Lesser ve vedoucí pozici s náskokem 10 vteřin a 2 desetin před Svenssonem. Byla to nejrychlejší střelecká položka. Vlasto, za kolik? Nejrychlejší za 21 sekund. A to si myslím, že je hlavní rozdíl, proč Lesser vede o tolik. On za prvé nestratil skoro nic na trati a za druhé střílel minimálně o 5 sekund rychleji než jeho největší soupeř na střelnici. Svensson byl pomalejší hned o 7 vteřin na střelnici. Lukas Hofer, další vynikající běžec vytrvalostního závodu tady ve švédském Östersundu, byl druhý za Martinem Furkádem, zaostal jen o 2 vteřiny a 8 desetin. Ovšem na střelnici dnes si bude muset pospíšit. Na střelnici ztratil na nejrychlejšího 1 minutu a 1 vteřinu. Měl až stý čas. Simon Destier, další z Francouzů, přijíždí k úvodní položce. Ve druhém běžeckém kole už znovu řádí Martin Furkát, který se dostává na mezičasech do vedoucí pozice. Jenže Martin Furkát má největší soupeře za svými zády a zatím jeho největší konkurenti na střelnici nechybují. Třeba Destier. Garaničev však teď pokazil stojku. To bylo nedorazu, konkrétně 3, 450 metrů, to je špatné. Tak Anton Šipulin. V prvním běžeckém kole dnes přece lepší než ve čtvrtečním vytrvalostním závodu. Krásně řezaná pažba, všimněte si na ten vynikající design. Nicméně jeho malorážka se jednou nezakousla a do terče a Anton Šipulin musí na trestné kolo. Šipulin po prvním běžeckém kole měl pátý nejrychlejší čas na Johannese B, ztratil 14 vteřin a 8 desetin a Johannes B, běžecký vítěz úvodního kola, zatím běžecký vítěz, je na střelnici. Pidručný, dokonce 4 nedorazy. A třetí chyba. Tak, Johannes B. dnes hodně selhal na střelnici při první zastávce. 450 metrů na úvod, to je handicap sekera jako hrom. Škoda, že nám grafika nenabídla, kde ty rány měl. Samotného by mě to zajímalo, protože Johannes B. neupravoval mířidla.
Martin Furkát střílí stojku a na stojce je také už Tomáš Krupčík. Ten chyboval jednou při střelbě v leže. Jinak Michal Krčmář i Michal Schlesinger rozjeli závod trochu pomaleji, jsou ve druhé desítce na mezičase. Krupčík za nula, Martin Furkát také čistý. Tak Tomáši, teď spěchej. Moc přejeme tomuto českému reprezentantovi alespoň účast v nedělním stíhacím závodu. Martin Furkát asi spravil chuť při své stojce, teď se pochopitelně Martin Furkát dostává do vedoucí pozice a s velkým náskokem Tomáš Krupčík je po druhé střelbě na čtvrtém místě. Na Martina Furkáda ztrácí 54 vteřin. Michal Schlesinger na střelnici a těsně za ním přijíždí i Michal Krčmář. Také čtvrtá a pátá rána byla kalibrová. Michal Schlesinger za nula a ve skvělém tempu. Výborně, Michale. Michal Schlesinger se dostává na 12. místo, ztrácí 28 vteřin, jednu desetinu. Michal Krčmář nezahájil své střelecké představení dobře, ale oponu za svým závodem Michal Krčmář ještě zdaleka nezatáhl. Julian Eberhardt, ten chyboval hned dvakrát. Zpátky ke střelbě Johannese B. Vlasto, jemu se i čtvrtý a pátý projektil jen tak dostal do terče. Byly to rány kalibrové. Myslím si, že podle toho, kde ty rány byly, a i teďka u Eberharda jsme měli možnost sledovat, že ty rány jsou vpravo, to znamená, že ten vítr opravdu zesílil a ovlivňuje to tu střelbu. Johannes B. měl jednoznačně reagovat na vítr, měl mířidla upravit, a nebo se říká předsadit, to znamená, že se nemíří na střed terče, ale malinko třeba doleva nebo doprava. Ale já bych jednoznačně korigoval mířidla. Možná se to nemusí na těch praporcích tolik projevovat, protože praporky jsou samozřejmě od deště úplně mokré a to, na co jsou závodníci zvyklí, tak teďka v podstatě neplatí. Znamená, že to je faktor, který je může lehce mást, a proto vidíme za poslední položky tolik nepřesností. Tomáš Krupčík po druhé střelbě je stále na krásném pátém místě. Svensen střílí stojku. Po ležce figuroval na druhé příčce se ztrátou 10 vteřin 2 desetin na Lesra, který přijede ke stojce v zápětí. Využijeme umístění Michala Krčmáře, ten je zatím po první střelbě 26. s mankem 51 vteřin a 8 desetin. Po první střelbě se nám dostal poměrně vysoko s vysokým číslem Michal Reš, Němec v belgické reprezentaci, který je na 6. místě. Tady Anton Babikov, tomu patřilo po ležce 4. místo, ale chybuje stejně jako Svensen. Svensen dokončuje trestné kolo, Babikov na něj zamíří. Svensen i s trestným kolem pořadí po druhé střelbě druhý se ztrátou 10 vteřin a 1 desetiny na Martina Furkáda. Erik Lesser. Druhé běžecké kolo měl tento Němec znovu fantastické. Ztratil na Martina Furkáda jen 1 vteřinu 9 desetin a teď máme možnost sledovat jeho rychlopalbu. Erik Lesser však posníranou minul. Ovšem nic se nemění na tom, že Erik Lesser jede fantastický závod. A podle času by to mohlo vypadat, že Erik Lesser už se mohl zařadit před Martina Furkáda. Lesser jde na trestné kolo. Zatím ve své kariéře vyhrál jen dvakrát závod světového poháru. Doma v Ruhpoldingu a v Kontiolahti. Každopádně Lesser, ležka za 21 sekund, stojka za 19, parádní střelba.
A Leser je také po druhé střelbě ve vedoucí pozici s náskokem 9 vteřin 1 desetiny na Martina Furkáda. Tak pokud Erik Leser udrží tempo ze druhého kola i pro třetí závěrečné kolo, tak by mohl Martina Furkáda dnes porazit. Lukas Hofer ovšem střílí také nulu. Obrovská prodleva před první ranou. Ta příprava byla velmi dlouhá, 21 sekund, to je čas, za který Erik Leser odstřílel celou položku. Na Lesera Hofer ztratil jen jednu vteřinu v běžeckém kole, přesto v celkovém součtu běžeckého kola a rychlosti střelby je o 11,7 pomalejší po úvodní položce. No a v poli poražených je zatím Johannes B. Po první střelbě, poté co třikrát chyboval, a byl až 35. Simon Destier pokazil si dobře rozjetý závod. Martin Furkát umí vystupňovat své tempo postupně po jednotlivých kolech. V prvním kole znovu se vracíme do historie. Porazil Erika Lesera o 5-6 vteřin. Ve druhém kole byl o 2 vteřiny rychlejší. Co teď ve třetím kole? Martin Furkát dojíždí do cíle, je samozřejmě první, ale vydrží na nejvyšší příčce. To je otázka, na kterou teď bude odpovídat ve třetím kole především Erik Leser, německý reprezentant. Nevím, jestli dosáhne Martin Furkát dnes na 5. vítězství v řadě ve švédském Östersundu při sprintu. Andrejs Rastorgujevs dává si záležet, střelba pomalejší, ale to je známé u tohoto lotyšského reprezentanta. Velmi pomalá střelba. Simon Schendt, další velké jméno. Mistr světa Zokvilcenu ze závodu s hromadným startem Simon Schem zastřílel nulu. Mario Dodr má druhou nulu. Tomáš Krupčík v cíli zatím na 5. místě. Po druhé střelbě Tomáš Krupčík stále hodně vysoko na 13. pozici. Dolder se svým výkonem dostal mezi Lesera a Furkáda. Tak pozor na tohoto Švýcara. Mario Dolder ještě nikdy nebyl v první desítce hodnocení jednotlivých závodů. Cíli Samuelson, který posunul Tomáše Krupčíka na 6. příčku. Samuelson zaujal 4. umístění. Michal Schlesinger po druhé na střelnici. Třetí rána na druhou hodinu. Další rány už přesné. V cíli zatím jediný bezchybný střelec, a sice muž, který se vydal do závodu s jedničkou, Christian Gau z Kanady. Také je vysoko, je na třetím místě před Samuelsonem a Tomášem Krupčíkem. Michal Schlesinger na trestném kole. Michal Krčmář mezi tím zaujal postavení na stavu číslo 21.
Do cíle si to žene Svensson, který byl po druhé střelbě na čtvrtém místě. Michal Krčmář poslední ranou minul, to je škoda. Michal Schlesinger na 13. pozici po druhé střelbě se ztrátou 57 vteřin. Simon Eder zastřílil čistě. Na tohoto Rakušana si budeme dávat také velký pozor. Teď ale do cíle se řítí Svensson. Svensson je druhý s odstupem 12 vteřin a 6 desetin. Velmi kvalitní závod dnes zajel tento Nor. Ale i on se dopustil chyby, stejně jako další favorité. Simon Eder se po první střelbě dostal do vedoucí pozice. Eder ztrácí po první střelbě na třetím místě 9 vteřin 9 desetin na Simona Schempa. Zde je Rus Timofej Lapšin ve službách korejské reprezentace. Druhá nula. Anton Babikov má na to, aby se dnes umístil hodně vysoko. Teď by to mohlo být v cíli nějaké páté, šesté místo. Babikov má závod za sebou a je dokonce čtvrtý. Ale velká ztráta na Martina Furkáda. Erik Lesser. Na poslední mezičase ztrácel 1 vteřinu a 7 desetin na Martina Furkáda. Na mezičase, který se nacházel 500 metrů před cílem, teď Erik Lesser v cíli a je z toho druhé místo. 3 sekundy ztráty na Martina Furkáda. Přesto krásný závod tohoto Němce. Ole Einar Bjørndalen. Před 2 lety jako zdatný čtyřicátník tady vytěžil ze sprintu bronzové umístění, přestože dvakrát chyboval. Teď ale Ole Einar Bjørndalen na stupně vítězů nedosáhne. Přece jen v úvodu sezóny jsou jeho soupeři běžecky lépe nachystaní. Mario Dolder, 1300 metrů do cíle. Po druhé střelbě měl náskok 6 vteřin na Martina Furkáda. Na Lessera ztrácel 3 vteřiny. Tento Švýcar přijíždí na předposlední a mezičas. A jak na tom nyní bude? Johannes B. mnohem rychlejší. Mario Dolder třetí. Dnes by mohl vybojovat umístění v elitní desíce, ale musí spěchat. Lukas Hofer, Švýcar šestý po úvodní položce. Kazí. 300 metrů navíc, Lukas Hofer se dnes mezi absolutně nejlepší nedostane. Druhý z kanadských sourozenců v cíli, dokonce na 5. místě. Starší ze sourozenců střílel také přesně, ale běžecky byl dnes lepší. Scott Gau. Jako fakt. V roce 2014 tento slovinský reprezentant, rodák z Chorvatska, vybojoval po bezchybné střelbě v tomto sprintu v Östersundu bronz za Ondřejem Moravcem. Ondřej Moravec už se přibližuje ke startovní bráně a za minutu a půl ani ne se vydá do závodu. 1 chyba a faka. Anton Šipulin, sice v úvodním kole slušný běžecký výkon, ale v celkovém součtu všech 3 okruhů dnes Anton Šipulin těm nejlepším nekonkuroval. Však to vidíte sami, ztráta 55 vteřin na Martina Furkáda, 52 vteřin na Erika Lessera. No a tady je Johannes B., který si odpustil při střelbě ve stoje trestné kolo.
i se třemi nepřesnostmi. Johannes B. však míří poměrně vysoko, musí spěchat. Znovu připomínáme, že zítra je na pořadu ve švédském Östersundu stíhací závod a jak s velkým odstupem Johannes B. půjde zítra na start na Martina Furkáda s odstupem 33 vteřin a 7 desetin. No, pokud by si dvě chyby na střelnici odpustil, tak by z toho pro Johannese B. bylo vítězství. Mario Dolder se raduje, protože je velmi blízko umístění v první desítce. Rastorgujevsi, jedna chyba. Simon Schemp, pozor, to je muž, který nám vedl průběžné pořadí po úvodní položce. Ale také Simon Schemp, stejně jako další favorité, si neodpustil zaváhání na střelnici. Michal Schlesinger na předposlední mezičase 16. Umístění v první desítce z toho pro českého reprezentanta nebude, ale znovu musí jet Michal Schlesinger. Co to dá? Čas neúprostně běží, Erik Lesser dokončuje trestné kolo, tady je pořadí po druhé střelbě a kam pak se nám dostane svým průběžným výkonem Simon Schemp, je pátý. Ztrácí 14 vteřin a 7 desetin na Erika Lessera, na Martina Furkáda 5 vteřin a 6 desetin. Julian Eberhardt najíždí do cílového prostoru. Na střelnici za okamžik přijede Simon Eder. Eberhardt, desátý. Michal Schlesinger už je také v cíli a sice na 15. místě, Tomáš Krupčík na 18. na 19. místě teď, protože na 18. pozici se nám dostal Michal Krčmář. Benedikt Dohl a mistr světa z Hochfilcenu ze sprintu dnes pokazil střelbu, celkem 4 trestná kola. Dobrý výsledek je pryč. Timofej Lapšin, biatlonista, který už stanul třikrát na stupních vítězů. Jednou byl druhý a dvakrát třetí. Vždy ale v ruské reprezentační kombinéze. Teď Timofej Lapšin, který samozřejmě bude startovat na olympijských hrách, přijíždí do cíle a patří mu 7. místo. Že by to byl dnes nejlepší výsledek pro korejskou reprezentaci v historii ve světovém poháru? Je to možné. Arne Pfeiffer, 300 metrů navíc. Propásli jsme střelbu Simona Edera, ten se mýlil jednou a za Erikem Lesserem se vydal do posledního kola se ztrátou 22 sekund a 9 desetin. Nebýt té chyby, Simon Eder jel o stupně vítězů. Ole Einar Birndalen. Na olympijských hrách zřejmě bude startovat a bude mu 44 let. Říkáme zřejmě, protože ani on, ačkoliv má obrovské zásluhy, nejen o norský biatlon, ale o celosvětový biatlon, tak ani on nemá jistou nominaci.
A to si myslím, že ještě zdaleka nemá jistou. Fredrik Lindström, dvakrát zde byl druhý, loni za Martinem Furkádem a v roce 2013 také za Martinem Furkádem a tehdy jen se ztrátou 6 vteřin a 5 desetin. Fredrik Lindström nám ukazuje, že tady umí jezdit sprinty. A za Fredrikem Lindströmem Ondřej Moravec v prvním běžeckém kole. Ondřej Moravec rozjíždí závod pomaleji. Na tom prvním mezičase až 8.40 se ztrátou 18 vteřin 7 desetin, ale opět platí, že tento český reprezentant měl problémy během letní přípravy a bude se asi opakovat něco podobného jako v minulé sezóně, kdy do Vánoc to nebylo pravé ořechové, až teprve v Oberhofu v Ruppolingu začal jezdit velmi dobré časy a jeho čas především přišel na mistrovství světa v Hochfilzenu. Každopádně já bych to hodnotil ještě trošku, je to pouze začátek závodu a Ondra Moravec ten závod rozjel úplně na vteřinu stejně s Michalem Krčmářem i s Michalem Schlesingerem. Michal Krčmář, teď už víme jeho konec nebo jeho cílový běžecký čas, on ztratil minutu a 3 vteřiny na zatím a myslím si, že to tak zůstane na nejrychlejšího běžce B-ho. A to není vůbec špatný čas, to znamená, když Ondra bude držet to tempo podobné jako rozjel a jako jeli kluci Michalové, tak by to nemuselo být vůbec špatný a mohlo by to být pro něho výrazné zlepšení oproti vytrvalostnímu závodu. Fredrik Lindström jede už do poslední smyčky v závěrečném okruhu. Násvence na to stačit nebude, ale nebude to o moc. Fredrik Lindström je v cíli na 5. místě. Výborný běžecký výkon v závěrečném kole ukázal tento domácí reprezentant. Na Svensena a ztratil necelé 4 vteřiny, přesně 3 vteřiny a 4 desetiny. Andrej Rastorgujev, už jsme o něm hovořili, dnes znovu vynikající na lyžích, ale první položka velmi volně zastřílena. Ve druhé možná trochu Rastorgujev zrychlil, nicméně je až 6. No a Ondřej Moravec při úvodní položce právě nyní na stavu číslo 6. Mezitím do cíle ještě dojíždí Simon Schems. První kolo exkluzivní, teď Simon Schems ještě atakuje stupně vítězů, ale na Svensena nestačí a nestačí o 2 vteřiny a 3 desetiny. Na Martina Furkáda ztráta 14 vteřin 3 desetin, ale my jsme měli možnost se radovat zároveň z nuly Ondřeje Moravce. Ondřej Moravec zvládl první položku velmi dobře, za nula patří mu 24. místo se ztrátou 29 vteřin na muže, jenž závod právě dokončil, na Simona Schempa. Ta položka Ondřeje Moravce trvala 31 vteřin 9 desetin, opět pomalejší čas, znovu si dával český reprezentant hodně záležet, aby to byla nula, aby nemusel na trestné kolo. Stále ještě je dost biatlonistů na trati, kteří mají ambice na umístění v první desítce minimálně. Birkeland však pokazil úvodní střelbu. A tady B, ten ještě neodstartoval, ten je ve startovní bráně právě nyní. Švýcarský biatlon dnes bude slavit. Mario Dolder v cíli stále na 5. místě. Budeme se opakovat, je to jeho životní závod. Velmi
Tady je B, o kterém jsme hovořili. Skontiolahti bronzový je ze sprintu. Norský biatlonista zde zvítězil ve sprintu v Östersundu naposledy v roce 2010 a byl to Svensson. Simon Eder. Dnes na střelnici třetí střelecký čas. Rychlejší byl Erik Lesser a Dominic Windisch, ale obě položky Simon Eder v celkovém součtu zvládl za 46 vteřin 5 desetin. Nádhera, paráda, jenže udělal jednu chybu a ta jedna chyba dnes Simona Edera stojí lepší výsledek. Nedostal se do první desítky. Eder 11. A pravděpodobně i s čistou střelbou by se neposunul na stupně vítězů. Ne, dnes to není den Benedikta Dola. Znovu se zaměříme na postavení českých biatlonistů ve výsledkové listině v cíli. Zde dojíždí Arne Pfeiffer, který Michalu Schlesingerovi pohorší. Český reprezentant teď 25. Michal Krčmář 29. Tomáš Krupčík na 30. pozici. Velmi pravděpodobně i Jakubu Fakovi, svěřenci Tomáše Kosa, se bude déle závodit v horších časech. Na svou běžeckou formu si bude muset asi počkat, bude to trvat. Promarodit celou sezónu, to není žádná legrace. To není výpadek na 2-3 měsíce. Postavení v první desítce, Mario Dolder, zatím největší překvapení. Vysoko je také Timofej Lapšin. 10. místo pro Koreu, to je fantazie. Alexander Loginov. Johannes Kühn, ten nás zajímá mnohem více, protože Kühn byl po první střelbě 11. Biatlonista, který byl v Norsku v úvodním IBU Cupu druhý a ve sprintu ve druhém byl 23. Zásluhou těchto výsledků se dostal do A týmu, do švédského Östersundu. Němec dnes se nezvítězí, přesto vlasto Erik Lesser v cíli na druhém místě, Simon Schemp 4. Německo bude spokojené. Naposledy zde vyhrál z německého týmu ve sprintu v roce 2006 Sven Fischer. Němci rozhodně budou spokojení, Erik Lesser si to zasloužil. Škoda, že, bo já si myslím, že škoda, trošku bych přál, aby taky občas vyhrál, třeba i na úkor Martina Furkáda. Ale Erik Lesser dneska předvedl parádní střelbu, on měl druhý nejrychlejší čas a odstřílil obě položky za 40 sekund. To je přesně to, jak by se to mělo dělat, škoda, že tam nechal jedno netrefený terč a musel na jedno trestné kolo. Jako Fak, muž, který vyhrál 8x závod světového poháru.
a má medaile z mistrovství světa, je teď na 8. místě. A ono to až tak špatné nebylo běžecky. Na mě působil jako fakt a na těch předcházejících mezičasech trochu volnějším dojmem, ale tady se musím omluvit, jako fakt má 8. běžecký čas a to je slušné. Ztráta téměř 30 vteřin na Johannese B. Samozřejmě byly doby, kdy Jakov patřil vůbec k nejrychlejším na lyžích. Ale znovu opakujeme, že po roční závodní přestávce dobré. Mezitím svůj závod rozjíždí Tadej B, který na prvním mezičase byl nejrychlejší, na druhém mezičase je třetí, ale s odstupem pouze necelé vteřiny. Ondřej Moravec přijíždí ke druhé položce. Na první neudělal ani jednu chybu a poté první je 26. Pokud bych chtěl zaútočit na umístění v první 20, tak pochopitelně potřebuje nulu. A už je tam chyba. A druhá. To je škoda. První dvě rány. Krásné, pěkně v tempu. Příprava výborná. Všechno automatické. Jenže třetí a pátý projektil se do terče nevtěsnal. Na trati je samozřejmě také Jaroslav Soukup, poslední český reprezentant. Teď si však pozornost získává Tarjei B. Ve vytrvalostním závodu 20. Běžecky na tom Tarjei nebyl úplně špatně. Tarjei měl 10. běžecký čas, ale udělal 3 chyby na střelnici. Tarjei B teď je dokonce třetí nejrychlejší běžecký čas po prvním kole. A má nulu. Tak pozor, ještě tento nor by nám mohl zamíchat s pořadím nejen v první desíce, ale možná i na stupních vítězů. Tarjei B opouští střelnici na druhém místě se ztrátou 2 vteřin a 2 desetin. Tarjei B, krásný závod. Krásná položka, on sice měl taky trochu štěstí, protože tam měl jeden kalibr na 12 hodin. Ondřej Moravec po druhé střelbě 39. na první příčku. Erika Lesra se dívá Ondřej Moravec na tomto kontrolním mezičase z odstupu 1 minuty 13 vteřin. Tomáš Bormolini 29. a Michalu Štezingrovi nepohoršil. Nejlepší český biatlonista ve výsledkové listině je na 27. pozici. Teď už na 28., protože přijel Benedikt Dol na 23. příčce. Michal Krčmář 33., Tomáš Krupčík 34. a tady je Simon Furkát. V roce 2008 tady ve sprintu byl Simon Furkát třetí, ale kde pak jsou ty časy? Pinelo s jednou chybou. Domácí fanoušci se radovali z přesné střelby Nelina, ten má za sebou stojku. Nelin jede také na krásném 20. místě. To je super výsledek pro tohoto Švéda.
Johannes Kühn. Tady osmý. Všechny své starty ve světovém poháru by spočítal 26-letý Johannes Kühn na prstech rukou. Dostal pramálo příležitostí v A týmu. Maximem tohoto 26-letého Němce z Tüzlingu je 10. místo z Kantimancisku ze sezony 2015, kdy v závěru dostal příležitost. A Johannes Kühn by si toto umístění dnes mohl vylepšit. V cíli je na krásné 8. příčce. Další spokojenost do německého týmu. Lesser 2., Schemp 4., Johannes Kühn 8. Jaroslav Soukup. Úvodní položka českého reprezentanta. Čistá za nula. Výborně, Jardo. Teď ještě Jaroslava Soukupa zkontrolujeme, jak je na tom běžecky. 62. běžecký čas prvního kola se ztrátou 28.9. Na střelnici však velmi rychlý Jarda. Za 27 vteřin sestřelil všechny terče a v konečném účtování je Jaroslav Soukup 28. Ve stejném čase jako Ondřej Moravec. Tak jen nepokazit druhou střelbu. Střelbu ve stoje. Jaroslav Soukup potřebuje dobrý výsledek pro sebevědomí. Tady je Ondřej Moravec a za ním Tarjei B., který se ve druhém běžeckém okruhu dostává na první místo. Za Simonem Schempem odjížděl se ztrátou 2 vteřin 2 desetin. Martin Furkát stále ještě nemůže stavit v cíli své umístění. A máme k dispozici první ohlasy přímo ze švédského Östersundu českých reprezentantů, tak nejprve dejme slovo Michalu Krčmářovi, kterého zpovídal Tomáš Lachman. Tomáši? Michal Krčmář bude hodnotit závod. Ta rána, která se nevešla v leže, byla hodně vpravo, takže mohl za to vítr. Foukalo dnes víc než v minulých dnech? Foukalo víc, ale nemyslím si, že by to bylo úplně podmínkou. Asi to spíš ta rána utekla mně, je to samý ve stoje, takže moje chyby a podmínky byly trošku těžší, ale ne nic drastického. Jak to vypadalo na trati? Je to takový zatím hodně upracovaný, jako jdu do toho po hlavě, nechám tam všechno, ale chybí tomu taková lehkost, si myslím, je to upracovanější. Myslím si, že by to mělo jít nahoru a i tak to na sobě cítím trošku. Děkuji. Jo. Emilien Jacquelin, to je předposlední muž startovního pole, 22-letý Francouz, který má medaily z juniorského světového šampionátu a především tento muž vyhrál úvodní podnik Ibu Cupu v norském Šušénu. Ve svém druhém startu ve světovém poháru Jacqueline teď zastřílil nulu. Ve čtvrtek ve vytrvalostním závodu obsadil 35. místo s jednou trestnou minutou. Teď Jacqueline na velmi sympatickém 7. místě. Tarjei B. nám jede stále s náskokem 4 sekund, nebo aspoň tak tomu bylo na posledních mezičasech. Teď musí střílet samozřejmě především přesně, ale také rychle. Jen připomeňme, že Erik Lesser je dnes v celkovém součtu druhým nejrychlejším střelcem. Stojku ukázal Lesser za 19 vteřin. Tak za kolik to zvládne Tarjei B.? Bude to pomalejší a především je to s chybou.
Tarjejbe dnes Lesera neohrozí. Já bych to ještě neviděl tak definitivně, protože Leser také šel na jedno trestné kolo ve stoje. Pardon, Martina Furkáda. A Tarjejbe má stále dost času a navíc jede ve vynikajícím běžeckém čase, to znamená, já bych toto ještě takhle neviděl. Přišla mi ta střelecká položka vlastně pomalá od Tarjejbeho. 25 sekund, to není žádná dlouhá položka. Myslím si, že odstřílel velmi pěkně a teď nám půjde sice na druhé místo, ale pouze dvě vteřiny Lesera. Tak byl příliš rychlý Kerry v odhadech. Kerry jel to poslední kolo ne tak rychle jako Martin Furkát a Tarjejbe je jednoznačně rychlejší zatím na trati. Vážení přátelé, to se omlouvám. Nelin. No tím máme samozřejmě zaděláno na krásné drama v závěru sprintu. Posledním běžeckém kole. Ve druhém kole Tarjejbe byl naprosto stejně rychlý jako Martin Furkát. Na Lesera najel dvě vteřiny. Bude to v desetinkách. Já tedy, když rovnám Tarjejbeho s Martinem Furkádem, tak on byl rychlejší než Martin Furkád v prvním kole o 6 sekund, druhé kolo jeli úplně na desetinu stejně. Takže teď nám zbývá otázka, co předvede v posledním kole, kolik si nechal sil. A opět musíme připomenout, že po druhé střelbě měl Tarjejbe na Martina Furkáda k dobru 7 vteřin a 7 vteřin. Ta jedna nepřesnost Tarjejbeho mě zmátla. Znovu míříme do prostoru cíle a Tomáš Lachman má u mikrofonu dalšího českého reprezentanta. Michal Schlesinger bude hodnotit sprint. Řekl bych, že to bylo docela zajímavé na střelnici. Poměrně často se chybovala i třeba Johannes B. 3 chyby na Lešce. Jak vy osobně hodnotíte z tohoto pohledu svou střelbu? Tak dneska ta střelnice byla trošku horší než při dlouhým. Trošku pofukovalo Lešce, takže záleží, jak kdo v čem nastřelil a co pak měl na střelnici. No. Ale nebyl to zase nějaký extra silný vítr, takže myslím si, že asi Johannes nebude spokojený. Že se to určitě dalo zastřílet líp. Mně se tentokrát Leška povedla, na stojce jsem teda jednu minu. Škoda toho, na trati se mě dneska nedařilo úplně tolik, necítil jsem se nějak extra dobře, takže na trati to bylo si myslím trošičku dneska slabší. A proč neseděly vám třeba podmínky, přeci jenom je trochu teplej, prší? Teplej je, prší, nicméně trať byla tvrdá, byla kompaktní, což je dobrý a rozhodně bych typoval, že to je pro mě příjemnější ježdění, než to, co jsme měli na dlouhej. Nevím, nedokážu říct úplně, v čem mohl být ten háček. No. Prostě to nějak tak úplně nesedlo, nebo asi, nevím. Děkuji. Jacqueline stále figuruje na sympatickém místě. Ale je teprve ve svém druhém okruhu a teď jsme zvědavi na stejný mezičas, ale na třetí kolo tohoto muže. 1300 metrů do cíle pro staršího ze sourozenců. Měli jsme možnost slyšet tady, jak si hřve, aby se mu závodníci, kteří jsou pomalejší, nepletli do cesty. Zároveň pozor, na střelnici je podruhé Jaroslav Soukup. Čtvrtou ránu Jaroslav Soukup odložil. Dvě trestná kola pro Jardu. Tady je Tarjejbe. 1300 metrů do cíle. Jede výborně tento nor. Je první, je na tom o 3 vteřiny a 1 desetinu lépe.
než Martin Fourcade s vysokým startovním číslem 94. Teď Tarjei B ohrožuje postavení Francouze v průběžném pořadí v cíli. Teď ho samozřejmě čeká sjezd, takže je otázkou, jak má připravené lyže. Z toho, co říkal Michal Málek před závodem, jsme měli možnost, nebo jsme odhadovali, že trať se bude tedy zrychlovat. To znamená, že tady B teď může mít lehkou výhodu. Naposledy Tarjei B vyhrál závod světového poháru v Oslu v roce 2013. To už je hodně dávno. Vidíme celý, nebo část realizačního týmu možná, tam jsou i někteří závodníci s holemi, kteří pozbuzují Tarjeje. Tarjei B teď nemá šanci se za někým vyvést. Přece jen na trati už není tolik biatlonistů, ale zároveň se mu nikdo nemotá do cesty. Poslední mezičas, 500 metrů do cíle. Tenhle mezičas hodně napoví, jak je na tom Tarjei B s ambicí dostat se na nejvyšší stupínek po závodu. Náskok se tenčí. Jen náskok 9/10. Martin Fourcade rovněž s napětím sleduje počínání. Tady je v posledních stovkách metrů tohoto závodu. Už je tady jen závěrečná smyčka. Teď bude důležité, jak pojedou norskému biatlonistovi lyže. Tohle to je závěrečný sjezd, levotočivá zatáčka a pak už jen sprint do cíle. Tak teď už by měl rozjet nohy. Takhle těsný sprint nepamatujeme ve švédském Östersundu. Tarjei B v cílové rovince atakuje postavení Martina Fourcada na prvním místě. Tak stihne to Nor nebo ne? Tarjei B dojíždí do cíle a je to první místo o pouhých 0,7 vteřiny. Tarjei B vítězí a přetrhl šňůru 4 výher Nora ve sprintu ve švédském Östersundu. Martina Fourcada. Tak to byl krásný zlatý kopanec přes cílovou čáru. Fantastický závěr. 4x tady vyhrál za sebou sprint Martin Fourcade. Dnes o 0,7 vteřiny Martin Fourcade prohrává s Tarjeim B. Jaroslav Soukup po druhé střelbě byl bohužel až na 75. místě a s velkou pravděpodobností Jaroslav Soukup do zítřejšího stíhacího závodu nenastoupí. Ale stíhačka se bude týkat Michala Schlesingera, který momentálně figuruje na 36. místě, na 41. příčce je Michal Krčmář, 42. Ondřej Moravec a 43. Tomáš Krupčí. My opakujeme, že Tarjei B vyhrává sprint ve švédském Östersundu a sami vidíte, že do toho sprintu dal tento Nor úplně všechno. Ten by potřeboval nyní berle, aby se dostal z cílového prostoru. Martin Fourcade druhý, Erik Lesser na třetím místě, 4. Svensson a 5. Schemp. Švýcar Mario Dolder si zajel své maximum, je 6. domácí Fredrik Lindström 7. Rastorgu je 8. 9. Němec Kühn, který má také biatlonové maximum ve své kariéře a 10. Jakob Fak.